Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co, lomeno Čestmír, nové rozhovory každý pátek a úterý. Dnes mým hostem spisovatel a režisér Patrik Hartl, jeden z nejúspěšnějších spisovatelů v Česku. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Jeden z nejúspěšnějších, jak vám to, jak vám to zní? Jak vlastně jste se vyrovnal s tím, že jste opravdu v tuhle chvíli v podstatě nejčtě, nejčtenější? Já se to snažím nevnímat, uh, protože uh, mě to stresuje a je mi z toho úzko, protože nevím, čím to je. Takže, uh, a já jsem takový jako, já, já tvořím tak, že si hraju jako dítě, jo, já jsem hravej a uh, nápady mě napadají, když uh, uh, mám nárok na chybu, když si to můžu jako přeplácat hmm. jinak tu bábovičku, když si můžu ten model... Uh, když můžu změnit jeho koncept, když, když mám pocit, že se nikdo na mě nedívá, když mám mm. pocit, že nejsem pod drobnohledem, když mám pocit, že nemůžu, že nemusím být neomilný, já potřebuju potřebuji mít možnost udělat chybu, svobodu. Potřebuju svobodu strašně moc a potřebuju vlastně jistou míru nezájmu. Jako malý děcko, když si staví hrad z písku, tak ono si tak jako spontánně staví, staví, tam něco zhodí, něco zase předělá a tak dále. A když se na něj začne dívat 200 lidí, tak začne být nervózní a přestane stavět. Protože prostě ta radost z toho stavění, z toho stavění je jako podmíněná nějakou uh, samotou a, a, mm, a nějak, nějakou eliminací stresu. A, a když, Takže já vlastně se snažím Nevnímat ty společenské dopady toho, co jsem postavil, a abych mohl stavět dál z radostí a s chutí a nedostal jsem strach. Hmm. Protože když ne, já, já píšu proto, abych natchnul ty lidi, co to budou číst. Jo, já hrozně toužím Potom aby byli nadšení lidi. Nadšení, to by přijde, to že je docela velký cíl. Je to tak? strašně ambiciozní. <laughs> <laughs> A potřebuju, aby, aby mi to dělalo radost, abych to dělal s chutí, jinak to dělat nebudu. Uh, jinak prostě já neumím dělat věci z donucení, jsem z toho jako um, nesvůj. Hmm. Uh, takže já vlastně bych hrozně byl rád, kdyby byli lidi nadšení, nevím proč, jsou spokojení, když čtou moje knížky, a takže jsem takže jsem nervózní, že vlastně nevím, čím to je, tak se snažím no počkejte. Eh, nad tím nepřemýšlet. Patriku je to asi tím, že takže to, to vytěsňuje. Že to prostě asi pro ty lidi píšete dobře. To, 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 jako to je banální to, to, odpověď to, na tu otázku? To, to, to jo, dejme tomu, ale já jsem jako eh, přemýšlivější než eh, tahle odpověď, takže já bych potom mě by zajímalo. Eh, co z toho, co píšu, jaký aspekt toho mého psaní je, je, je tím rozhodujícím, proč to lidi baví. A to já nevím, já to, ne, já to neumím, protože píšu, eh, vymýšlím strašně spontánně, a potom to rácio, eh, ten, ten můj mozek, který je eh, logicky z hlediska logiky dost jako výkonej, tak já ho pouštím jenom do, do toho procesu práce, který může být kalkulativní, ale ne do toho, který je základní, ten fundamentální, ten inspirativní. Což znamená, mm. o čem budu psát, to rozhoduju pocitem. A až ta, až potom to rozpitvávám, to svoje psaní, ráciem a to, jestli je člověk úspěšný nebo ne, tuším, že souvisí s tím, že nějak jako vypráví příběhy, které prostě lidi zajímají a vypráví hmm. je způsobem, který je baví. Jo? No ale já to neumím analyzovat, nemám, nemám žádný data, jako, takže můj logický mozek, ten mě nepomůže. Myslíte si, že kdybyste si řekl, teď napíšu úspěšnou knihu, takže vlastně nevíte jak? No tak to nepochybně netuším. Já jenom tuším, že musím, jako tuším, musím to udělat jako schutí, tak jak já chci. To vím, to vím, to, to, to vím. Hmm. No ale jako to není žádná pevná jako hodnota nebo konstanta, které bych se mohl držet. Takže vlastně, abych nebyl, abych nebyl snaživej v nějakým blbým způsobu, tak se snažím prostě vytěsňovat ten tu, tu nějaký jako fakt toho, že to je čtený. Prostě. No a vedle toho, když je divadlo a tam ano. režirujete a píšete hry, tak to je vlastně svobodnější, protože tam přijde těch pár set lidí ano. nebo nějací lidé, ale rozhodně ne sta tisíce a rozhodně to no nebudou a... probírat na sociálních sítích a v médiích a nebudou říkat, ten Hartl to zase napsal hmm. dobře, blbě a tak dále. Svobodnější to je především v tom... Že je nás tam víc, to je kolektivní práce, no? takže já to vymyslím. E, taky teda e, mám mnohem víc dat, e, jako neporovnatelně víc dat, protože já napíšu komedii, já píšu jenom komedie, protože mě fascinuje, když se lidi smějou. Já mám rád lidi, já hrozně mám rád lidi a e, nechci být sám a když člověk režíruje Dostojevskýho, který jsem třeba režíroval v divadle v Celetné s Martinem Hoffmanem, tak tam lidi sedějí zařezaní, prostě jsou pe vyřízení, mlčí a potom stoupnou a, a, a jsou nadšení, jak to Martin zahrál, ale hodinu a půl, prostě to je pro mě utrpení, jo, hmm. <laughs> protože vlastně nemám žádnou zpětnou reakci. Ale ty komedie, když člověk jako napíše komedii a potom se každý večer tam jako směje 600 lidí v jakýmsi euforickém stavu, protože prostě je to um, fakt baví, ne, tak člověk uh, má pocit, že to má smysl, má pocit, že je sou, součástí jakéhosi kmene, hmm. jo, jako že, hmm. že, jeho ho vzalí do kmene, že, že, jako může s nima být, tam s těma lidma. Jo, jo, je tam posmo, pospolitost, sounáležitost, náležitost, jo. A člověk má data. Člověk, když přijde na ta představení, tak všechny reakce, Ví jaké byly, jak se smály tady, jak se smáli tady, kdy bylo ticho, kdy, kdy překvapivě se smáli jinak, než jsem myslel. Prostě vlastně vidí uh, živě ty reakce. Když člověk napíše knihu, tak žádnou reakci živě nevidí a uh, taky by mu to nebylo k ničemu, protože málo když se člověk směje na hlas, nebo se mu smějí jako oči, nebo prostě když je dojatý, tak to vlastně není poznat. Jo, člověk by musel hmm. mít, mě by bavilo, jak mají kardiologové záznamy EKG, tak kdybych Napojený mozek. mohl napojit jako pár set čtenářek a čtenářů na takovýhle graf, pak si vzít ty data, mít nějakého chytroprda, který to zhodnotí a řekne mi, tady tady byla obava o postavu, tady bylo vzrušení z toho, co se stane zítra, jo, a bla, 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 tak to bych potom dokázal vyhodnotit a pak bych se přestal bát reakcí, hmm. protože ten můj kalkulativní mozek, který je výkonný tak, že se o něj můžu, Opřít a spolehnout se na něj, tak on by mi vygeneroval e, metodu psaní. Hmm. Ale protože žádná data nemám, tak jedu fakt na pocit komplet a e, navíc jedu na pocit dva roky. Bez, bez toho, jako vlastně jsem opravdu odříznutý, a pak až ten výsledek vypl, vyplknu. A, a jediný, kdo to se mnou vlastně řeší pořád, je moje žena, která čte moje všechny kapitoly. Ale první půl rok, když vymýšlím příběh, hmm. tak moje ženě nic neříkám, hmm. protože potřebuji, aby potom četla ty kapitoly bez vědomí toho, kam směřuje to příběh. Hmm. Takže ten půl rok, ten, ten fatální půl, půl rok, to znamená, to, kdy vymýšlím, o čem budu vyprávět a jak, tak s tím jsem sám a bez jakýchkoliv dat. Jo? Takže jsem vyprsknutý do vesmíru a jediné, co se můžu spolehnout, je to, že mě to baví, že mě to těší. No, Mně no. Mě, mě, mě se líbí, jak vy mluvíte o tom, O tom střetu těch dvou mozků, toho logického a mm. toho jakoby emotivního, toho mm. inspirativního. Mm. Protože vy, když mluvíte o tom, jak pracujete, tak říkáte, že to je vlastně takový jako chaos trošku, mm. že, že vám ano. ty myšlenky vám různě běží. A když jsem četl, jak, jak o tom mluvíte nebo poslouchal, tak mně to zní, jak kdyby to bylo trošku takové jakoby ADHD, že prostě různě odbíháte mm. od myšlenky k myšlence, je to takový jako uh, gejzír, řekněme. Ano. A nad tím je ale ta logická část, která ano. to prostě naplánuje, a vy jste zároveň velmi uh, sofistikovaně plánovací Řekněme, takže víte, co budete dělat za rok, za dva. Ano, Musíte si naplánovat kapitoly, ano. kolik budou mít stránek a ano. tak dále. Čili to je vlastně na jednu stranu je to extrémně pod kontrolou a naplánované. Ano. Ale na druhou stranu vy vlastně ten váš proces je velmi, jak vy říkáte, intuitivní, velmi jo. takový divoký. No. no, ano, je to tím, že ve mně je, já jsem přecitlivělej a jsem eruptivní a temperamentní, emocionálně jako jsem temperamentní a všechny ty podstatné krásné věci vznikají v takových jako neřízených myšlenkách, to, o čem, co by mě bavilo, co by mě zajímalo, co mě vzrušuje, co, na co nemůžu přestat myslet. To, to jsou ty jako krásné věci. A potom je, mám to štěstí, že mám ten mozek, prostě to je důležitý, to mám prostě po rodičích a po jejich rodičích blablabla, bla, bla, mám to štěstí, že mám ten mozek, který vlastně, který mu předávám v určité fázi práce, to řízení, hmm. a on mi to, on, on, ty, on ty erupce jako začne organizovat a systematizovat a potom je možný vlastně vyprávět třeba, odvyprávět román, který má 400 stran, protože to není možný dělat jako mm, gejzírovým teda systémem, jo, to nejde. jako je třeba ty emoce velice přesně řídit, aby měly potom dopad, aby, hmm. aby aby ten, kdo to čte, měl zážitek. Ne jako, že já tam jako vybliju nějaký bordel a, a budu doufat, že se to povede. Jo? To prostě nejde. Proto hmm. já taky vím vždycky, než začnu psát, tak už vím celý ten celou osnovu příběhu, všechny kapitoly, co se stane, kdy. Vím začátek, konec a vím, že třeba když nějakou podstatnou věc nadhodím ve třetí kapitole, takže se ve dvanácté k ní vrátím. To je důležité, protože ty ta organizace toho emocionálního bouření je určitý, tak určitá součást krásy hmm. e, jako určitá součást krásy e, no e, a já vlastně vždycky vyprávím o tom, čeho se bojím jo to je moje neinspirativnější e, jako tůně bez jedna. <tějí> Já jsem bázlivý. Já se bojím všeho, co nemám pod kontrolou. Já jsem velice puntičkářský modelář. A když cokoliv, co mám v zodpovědnosti a můžu nad tím mít kontrolu, tak se toho prostě fakt nebojím vůbec. Hmm. Jakmile je tam jakákoliv proměná a já kontrolu ztrácím, například když jsem, když jsem oblíbený a nevím proč, tak jsem nervózní a potřebuji to nějak racionálně zpracovávat nebo vytěsňovat. a to je, to je problém. A já vlastně píšu teda o tom, čeho se bojím, například třeba když máte oceán a máte se jít koupat, jo? Hmm. E, tak e, já si představím toho žraloka, který tam je, jedu na té loďce v té své představě a mám tam skočit do té vody. Skočím a v tu chvíli ta fantazie se rozjede na plné obrátky, co všechno se může stát, kdy ten žralok přijede ze předu, ze zadu, co všechno vím o žralocích, jakým způsobem zareaguju, hmm. jestli bych byl klidnější, kdy tam byl se mnou můj syn, nebo nebyl, bla, bla, bla. A to mě odstartuje prostě vlastně potom přemýšlení, když je to dostatečně velký ten strach, tak se k tomu vracím v té přípravě, v těch svých eruptivních myšlenkách, jo, až už vím, že o tom musím psát, protože mě to úplně fascinuje. Jo, to teďka byl takový jako jednoduchý debilní případ, příklad, ale každá moje knížka začíná takovouhle situací, mm. vlastně, která je nějak v životě, kterou v životě můžu zažít. To je důležité. Já vždycky píšu jenom o tom, co se mi může stát. Nepíšu mm. o tom, co se mi nemůže stát. Takže takže vztahy, jejich vzniky a rozpady, které ano. jsou logicky mimo kontrolu člověka často. Přesně tak. Přesně tak. Láska, nevěra, smrt přesně tak, To, čeho se obáváte u svých dětí, u své ženy, prostě to je to, co mě vzrušuje, protože proč to nemám pod kontrolou a proč bych hrozně chtěl, aby to dobře dopadlo. Já totiž hrozně toužím potom, aby všechny moje příběhy dobře dopadly. Že vy vlastně těmi příběhy kontrolujete svůj život. Ano, vytvářím si akvárium, ve kterém žiju. Ehm, e, já, já to dopovím, já hrozně toužím potom, aby všechny moje příběhy dobře dopadly, protože jsem začal každý s tím, že se bojím, aby to nedopadlo špatně. Takže pak dělám všechno pro to, aby to dopadlo dobře. Jo? A, a potřebuju tomu věřit. To je důležité. Potřebuju tomu věřit, což znamená, ty postavy musí najít cestu, která je uvěřitelná a kterou hmm. já, na kterou já, kterou já dokážu akceptovat. Jo? A teď jsem co si chtěl říct a zapomněl jsem to a to, se, to je škoda, protože to bylo dobrý. co <laughs> <laughs> nevím, já, já vím, co jste říkal, já, vím, co jste říkal, něco jsem chtěl říct. No, ne, tak to jsem prostě zapomněl. By, bylo to, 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 se, to se samozřejmě stane, jestli to bylo něco, něco k tomu, k té kontrole teď toho jsem, života. Teď jsem neřízený. Té kontrole toho života to nebylo. No, ne. no, no, No Ono je to do jisté míry vlastně zajímavý, že někdo může mít ty vaše příběhy jako vlastně banální vztahové komedie. Ano, řekněme. Někdo vlastně. to tak nepochybně může vidět. Na druhou ano. stranu, ale vy říkáte, že to vychází ze strachu ano. a z toho, čeho se vlastně bojíte. A ano. když říkáte, že se do jisté míry třeba bojíte toho, že nevím, přijdete o ženu, kterou máte rád, no. tak to je ten jistě, strach, který, se kterým tam pracujete. Jistě, to je to, co mě přiměje napsat Román. Uh, prostě hm, ten. Já taky vlastně já vlastně nemám pocit, že knížky, které píšu, jsou vtipné. E, Mně mě to, mě, mě to tak nepřijde, když to. Já si potom, já jsem to tam drbil do stolu. Já si s tím jako, já, já mám hrozně rád humor a hrozně rád se směju. Hrozně rád. E, takže kde to jde, tak si takhle jako rád jako. Upšouknu je blbý slovo, jo. Ale do toho příběhu rád ten humor pustím, jo. A protože vlastně mě to dělá jako dobře. Ale vlastně vždycky ten příběh vypráví nějak o nějaké úzkosti, kterou je třeba překonat, jo. A já tam toho humoru dávám hodně, protože jsem vlastně veselý. Hmm. jako, uh, Takže potom nakonec třeba lidi mají milný pocit, uh, že to je humoristická literatura. <laughs> no, ale když ale... tam ten humor dáváte, tak asi je. No, tak asi je. Když vlastně. Jste veselý člověk. Tak to tak asi je. No. A pokud se rád smějete, tak ano. mi dává smysl, aby v, to, aby v tom příběhu, který vy tvoříte, a je proti tomu strachu, aby tam ten humor byl, protože uh, to vám je asi při, příjemné a přirozené. Je, ne? Je, je to tak, prostě je to mm. tak, s toho mám radost. No, no a když, když se vrátím zpátky, tak když jste začínal psát a vlastně jste psal ten svůj první uh, pešní román ano. o tom, co jste předtím točil několik let ulici a vlastně mm -hmm. měl jste tam takovéto období, že jste přestal, uh, přestal natáčet ulici. A, ano. Nej, byla tam fáze nejistoty, řekněme. Ano. ano. Tak uh, pokud jste říkal na začátku, že vlastně vy potřebujete svobodu a potřebujete vědět, že uh, že si můžete do, dovolit neuspět, řekněme. No, ano, ano. Tak to jste ale tehdy neměl. Uh, uh, Myslíte při psaní ulice nebo potom, potom? Potom, potom. Ano, když jsem jako se rozhodl, že napíšu ten e, román, hmm. tak jsem měl to štěstí, že jsem měl peníze na tři měsíce dopředu, e, že měla, že jo, malý Hinek byl maličkej, že, e, jako měli jsme hypotéku, bla, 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 to byl problém. E, takže jsem věděl, že mám tři měsíce e, na to e, vystřelit se do vesmíru a já jsem strašně chtěl. Já jsem strašně chtěl lítat, jo. Já jsem byl u lopaty v, té, v na tom seriálu Ulice, kde prostě jsem teda lopatou házel ty situace a snažil jsem se to dělat co nejlíp, ale nebylo to nebylo to to, co, po čem jsem to užil, jo. Takže jsem hrozně byl nadržený na to vyjádřit se, jo. A ta, ta nadrženost byla větší než strach, prostě. Tečka. Hmm. Ta byla větší než strach. Uh, a taky jsem neměl, uh, co ztratit, já jsem nikoho nezajímal. <laughs> jo, takže očekávání no, ale byla nulová. <laughs> mohl jste ztratit, nevím, dům, byt, hypotéku? Ne, uh, uh, ne, ne, toto já jsem poslechl svůj racionální mozek, který řekl, že to budu psát tři měsíce a díl ani týden. Takže jako já jsem to měl připravený, tak já jsem potom... Z... Takže to vlastně nebyl takový risk, jak se může zdát. Uh, byl to jenom, riskoval jsem jenom to, že už nebudu moc lítat. Uh, Jakože hmm. mám jednu možnost vzletět a buď to toto lidi zaujme nebo ne, a že víc si jich nedám, protože jsem chtěl, aby hlavně rodina byla v bezpečí a abych já se cítil jako někdo, kdo... Uh, neprožívá svůj vele umělecký život, no, ale kdo prostě jako... Ne tomu rozumím, ale pokud řeknete, měl jsem jednu možnost létat a chtěl jste létat. Ano. A když jsme v této analogii, no tak jako to přece muselo být stres, protože ale jste věděl, jsem, že máte jednu možnost. Ale měl jsem to plně pod kontrolou, Záleželo to na mě, jak já to napíšu, že jsem se jako nebál tolik. Já jsem si věřil, hmm. že to jako nepokazím. Uh, Potom bylo takový jako trošku zvláštní, že první dva roky se té knížky prodalo jenom pět tisíc kusů a potom za další dva roky asi 180 tisíc kusů, ale těch první dva roky jenom 5 tisíc, takže to jako zase nevypadalo jako, že se Bůh vlastně? jak víc jak startoval, jako fakt ne. No nakonec jo. Ne, protože, nakonec protože, ano, protože pokud, ale ne na začátku, že? Pokud vím, tak té, té nové knihy, která teď půjde, půjde ven a my se bavíme no. ještě předtím, než půjde ven, ale možná, že ten rozhovor lidi uslyší už, když je venku, mm -hmm. tak té od začátku má být snad 220 tisíc kusů ano, ano, nebo tak ano, nějak, což ano, ano, je ano což je poměrně jo, hodně, ano, ano. řekněme. Tak čím či, či, to vlastně bylo, že to trvalo dva roky, než se tu lidi Já uh, no To netuším. Jako, to je právě to, co netuším. Nebo respektive tak jako ne, neznali pro mou práci, vlastně lidi neznali mou práci, neznali ty příběhy, které já mám v hlavě, nebo které mám potenciálně v hlavě. No Prostě je to každý jako tvořivý člověk, někdy začíná, prostě hmm. vlastně lidi nejsou zvědaví, na každou knižní novinku. No, ne, prostě nejsou vůbec. No. Hmm. Takže vlastně až potom ten zájem, až když jsem napsal malý pražský erotikon tak tam se to nějak jako prolomilo, tam hned ta, o tu knížku byl zájem, možná, že to byla, bylo téma, nebo název, nebo já nevím co, a zpětně, když přečetli si malý pražský erotikon, tak tak kupovali hmm. tu, i tu první a už to potom, už pak už se to zcela změnilo. Ale na začátku prostě, já hrozně fandím všem mladým autorům, protože to je fakt jako těžký, já, já jsem já jsem se dostal, ta knížka se dostala do knižních regálů jako v knihkupectví jenom proto, že mě pomohla Eva Holubová, Jiří Mencel a Milan Lasica, kteří mi napsali doporučení na obal, protože bylo řečeno vydavateli, že pokud nebude nějaký jméno ze předu a zezadu, takže se moc omlouvají, ale do novinek to nedají jako do, do regálu, že to, mm. že to, že to půjde do regálu pod H, takže bych skončil v H, jo, jako Hartl, <laughs> takže, takže, prostě, e, stůl, takže ne. prostě Eva Holubová napsala doporučí zepředu, hmm. přečetla to, že jo, a, a, a Milan Lasica a Jiří Mencel si to taky přečetli a, a, já kdybych je neznal, tyhle lidi, protože jsem vlastně e, dělal v divadle, že jo, a mohl jsem zavolat Jiřímu Mencelovi, mohl jsem zavolat Milanovi Lasicovi a, a Evě, tak, e, tak bych to doporučení tam neměl, takové to komerční doporučení, který samozřejmě bylo na základě toho, že se jim to líbilo. Ta kniha, tak vy jste uspěl ale... díky známostem. Ano, já jsem uspěl díky známostem, za... <laughs> jinak bych to šlo do h. Ta knížka by šla do h a místo 5000 kusů by se vyprodalo 500 kusů a vydavatel už by druhou nevydával, protože to už by byla blbost. Prostě to už by jako finančně jako nedal dohromady. Hmm. Uh, uh, takže no je to co, těžký. Co, co ti autoři, kteří nemají, neznají Evu Holubovou a Jiřího Mensla vydavatel jim řekne, že je dá do H, nebo no, někam ne, tak jako já, myslím, že prostě je tady spousta vydavatelů, kteří budou jako nějak osvícení. Ten trh není tak velký naštěstí českej, takže hmm. jako když člověk vytiskne pět tisíc kusů, tak vlastně zaplní knihkupectví. Když jste v Americe, tak pokud nevy, nevytisknete jako půl milionu kusů, tak jako v Oháju žádná nebude. Hmm. Jako rozumíte, mi? Uh, uh. jako už jenom počet knihkupectví prostě nějak determinuje. Ten tak uh, je to na, na vydavatelích prostě, aby aby četli a zajímali se o nový lidi, protože mezi nimi hmm. nepochybně jsou velký talenty, který potřebují jenom jako trochu pomoc a tím se osvěžuje ta scéna. Já se přiznám, že nečtu, takže prostě teďka mluvím. Jako no k tomu trošku, jsem se chtěl dostat. Trošku teďka na tenkým ledě jsem, jo, protože to, ale jako chci věřit, že jsou ti vydavatelé osvícení, jo. No k tomu jsem se chtěl dostat, <laughs> že, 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 jste, že jste spisovatel, který nečte. No, protože. Já tomu vysvětlení rozumím, ale nebo povězte hmm. ho. No, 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 protože já jsem z těch písmenek už úplně jako vyřízený a úplně z toho blíhu. Já prostě nejsem schopnej, um, já si potřebuji odpočinout, já potřebuji, a ne odpočinout jako... Relaxovat. já potřebuji dýchat, jo, protože já celý den pořád nebo roky prostě se zabývám tím, že transformuju svoje myšlenky doslov písmen, používám furt tu abecedu a z toho dekóduju potom to, zakodovávám to tak, aby potom z toho vznikla emoce a já už ty písmenka nemůžu vidět. To je jako když žerete furt špagety a večer vám někdo řekl, dej si špagetku, tahle je dobrá. Prostě v žádném případě si už nedáte špagetu. A tím se a hrozně faním, jako v těm... Já, tomu, já, je, no. já to já právě rozumím, ale zároveň si říkám, jestli pak spisovatele nemůže chybět nějaké srovnání právě s těmi hmm. talentovanými kolegy nebo nějaká jako zpětná vazba, slyšet jiné příběhy, Nepochybně jiné to chybí. styly vyprávění. Nepochybně to chybí a vůbec nevím, co se v literatuře děje, prostě jako vůbec, ani ve světové, ani. E, hmm. Nem to, české... to trochu arrogantní přístup? No, právě proto se trochu stydím a mám takhle ruce, jo? protože to tak může působit, ale to není ne, arrogantní to není, protože já mě to hrozně zajímá. Opravdu, mě to fakt zajímá. Hrozně by mě to zajímalo, ale já to nejsem schopný vstřebat, to nejsem já schopný číst. Jako, hmm. e, takže někdy mě moje žena řekne nějaký výcuc. A moje žena čte. Moje žena čte. Jako od té doby, co máme děti, tak čte méně než četla, ale prostě m, e, ta, ta čte a říká mi, něco, ale vlastně, vlastně jsem ve vzduchoprázdnu, jsem neukotvený a nemám vědomí žádných souvislostí, co se týče literatury a, a trendů a stydím se, protože mám pocit, že bych měl to vědět, ale na druhé straně Milan Lasica, já jsem s ním o tom mluvil, ten hodně čte a tak dál, a on říkal mi tehdy, Patriku, nic si z toho nedělej, já taky nechodím do divadla na své kolegy, protože ani kurva nechodí do práce, když má volno. Hmm. Tak jsem to teda vzal jako, že, že Milan chytrý rozhodně byl a nějaká moudrost v něm byla a on se mi snažil říct, ať se tím jako netrápím, tak jsem se tím netrápil, protože já jsem snaživej a jsem dost jako mám rád profesionální přístup, hmm. takže mě mám pocit, že v tom profesionálním přístupu je součástí vědomí trendu. Kdyby moje dcera psala, tak ji řeknu, měla by vědět, co se v té literatuře děje, aby vlastně nějak jako se porovnávala s ostatníma dobrýma lidma. Hmm. No, ale tak to nemám. Prostě to nemám, protože toho nejsem schopný. To je nějaký můj limit. No. Ale zajímá mě to. Zvědavej jsem. to nedovím. No. Třeba jednou. Jo. K, té nové, k té nové knize jste řekl: o, Strávil jsem ve své fantazii dva roky života jako žena. Mm -hmm. Jak tohle funguje? Super. <laughs> uh, super. Uh, jako super. Super to funguje? Nebo? Uh, super to i funguje, a je to, je to strašně příjemné. Uh, já jsem psal, s okolností jsem se zabýval teďka několik let příběhy, kde byly hlavními postavami muži. Jo? Tak to bylo takový testosteronový, varlatový. Já jsem prostě, já jsem chtěl udělat nějaký výlet, osvěžit se, tak jsem, tak jsem už dlouho věděl, že, že budu psát o třech ženách a protože jsem se těšil na to, že se budu vciťovat do těch situací, které oni e, zažijou, že budu e, si představovat, jak bych jako žena reagovala. E, a hrozně mě to zajímalo, protože jsem to takhle důsledně. Ještě neudělal, hmm. a bylo to pro mě napínavý, já bylo to nebezpečný, to mě bavilo, že to je nebezpečný, že se lžu. Bavilo mě, že, že jako je to tenký let, že to je jako riskantní, to bylo hmm. pro mě jako osvěžující. No je to, je to, no on je to tenký let. No je, no protože já žena nejsem a nemůžu hmm. uvažovat jako žena, ale můžu si představovat a hrát si s tou představou, jak bych asi jako hmm. žena reagovala. Ale pak to jsou pořád fantazie muže. – Je to tak? – Jako žena. – Přesně tak. Ten výsledek ten výsledek je dobrodružnou výpravou muže do světa žen, jo. tak jak si asi ten muž jako to představuje, že to tam funguje. Jo? Na základě toho, to ště... co si představuje, nebo co jak funguje jeho fantazie, a na základě třeba rozhovorů s kamarádkami nebo vlastní hmm. ženou, který jako kde se musel korigovat určitý informační jako nedostatky, které jako, jako, jako přirozeně jako mám. A myslíte, že to je pravdivý, že to třeba pro některé ženy nemůže být až urážlivé, že, ale, že tady mu, muž se snaží uchopit jejich jo, svět, ženský řekněme, témata, nebo já to nějaký témata, jo, chápu, jo, jo, jo. Jo, já to chápu. A, že, že vlastně možná, možná vy byste měl psát ty uh, varlatové příběhy a, a že, že by měli psát ty ženské. To jo, ale to není tak vzrušující. E, jako vzrušuje, e, když e, já jsem se pokusil fakt o dobrodružnou výpravu a autentický to je v tom, že, že já nějak podávám zprávu o tom, jak ten muž si představuje, že funguje ten ženský svět. Jo? To je, je to jako výlet pana Součka tentokrát do 15. století. Jo? Nebo, je, jako, to byly takové knížky. Že jo? Já, tak já jsem tentokrát, jako, já jsem prostě v polovině... Takže to výlet, výlet Patrika Kincla do nebo, ženského po, světa. Patrika Kinsla, to, by, to by bylo krásné, kdyby to by byl Patrik Kincl, ale... No, e, domluvám se, Patrik Hátl. Krásný. A sledujete MMA? Za jsem to jméno někde by bylo asi zajímavé. Ano. To, bylo, to by, bylo to by bylo, taky dobrý. může a, být další kniha možná. Ano, to možná, jo. jsem se do toho cítil, do těch situací těch žen, tak jsem měl pocit, že nejvíc problémů dělají tí chlavy. Pro právo paní Čtvrtlíková napsala knižní telenovely podporující všemožné genderové stereotypy, sexismus a mizogynie. Tak si to představte, že tyhle, ty ženy teď budou číst váš román Gazely, co si asi řeknou. Já to nečtu a bojím se toho, protože se bojím nepochopení, bojím se, že ta investice citová, kterou jsem narval do těch knih, se obrátí proti mně, že že někdo nebude rozumět tomu, že jsem to myslel dobře? Já myslím, že všichni bychom chtěli, aby byli všichni z naší práce nadšení. Je to tak? Já třeba taky. Já bych byl rád, každý si poslechl každý rozhovor a byl z něj nadšený. Já vlastně ani nechci být kontroverzní, mě to nebaví být kontroverzní. Přesně tak, ale takový není svět přece. Neumím si představit ty chlapy, jak vláčí nějakou holku po zemi, polonahou, mrtvou a volají, hurá. Já to tomu. To, to neumím, jako ani to neumím zpracovat, jo. Teď se mi chce brečet, protože jsem přecitlivý, ale i moje žena chce trochu lásky. <laughs> Takže, a já ji mám hrozně rád, ale stačí třeba často, že si na ní jako vzpomenu. <laughs> já jako mezi Pulp Fiction a Markétou Lazarovou nevidím rozdíl, jako v emocionální percepci svojí, mm. jo, prostě mě to vzruší stejně.